Hradecký devěcil je v oficiálních materiálech je označen jako soudružské sdružení pražského devěcilu a i takhle jako vznikl jako jakási pobočka pražského devěcilu. Byl to vlastně spolek literátů, kritiků, divadelních kritiků, výtvarných kritiků, novinářů, ale byli tam také umělci. Členem brněnského devěcilu byl Josef Šíma, členem brněnského devěcilu byl také Zdeněk Rosman, významný grafický designér, architekt. A také například počátek, který avantgardní skladatel Miroslav Ponc. Takže byli zde i jako aktivní tvůrci, umělci, ale většinou ten devěcil se teda zabýval takovými právě nehmotnými záležitostmi, jako bylo vydávání časopisu Pásmo, jako bylo příprava výstav a také se třeba zabývali organizováním společenských akcí. To byly takzvané 8 o'clocky, anebo excentrický karneval umělců. To je právě to, že my jsme se i z důvodu vlastně charakteru té činnosti brněnského devěcilu snažili vyzdvihnout především nějaké performativní nebo procesuální prvky, které vlastně v té jejich činnosti byly obsaženy. A rozhodli jsme se, že vlastně se zaměříme na především na filmovou tvorbu a také na hudební výtvarné nebo výtvarné hudební partitury. A také ty členové devěcilu a jejich okruh vlastně v Brně psali filmová libreta. A to jsme využili k tomu, abychom tu výstavu nějak aktualizovali, že jsme tedy se rozhodli ta libreta nechat zpracovat současnými autory. Ta úvodní část výstavy je samozřejmě věnovaná dokumentům, korespondenci, časopisům, všemu tomu, co vlastně tvoří nějaký ten historický rámec té činnosti brněnského devěcilu. A ty vlastně ilustrují jednak vzájemné kontakty mezi zástupci toho brněnského a pražského devěcilu a jednak především neobyčejně rozsáhlou síť korespondenčních vazeb mezi Artušem Černíkem jako redaktorem Pásma a nejrůznějšími významnými jako představiteli evropské avantgardy, což je myslím jako to nejzajímavější, co se z téhle dokumentární části na té výstavě dá vidět. Zmínil bych třeba dopisy od László Mohlinatě, od Friedricha Kieslera, od Hansa Richtera, významného avantgardního filmaře. A jsou zde také k vidění dva dopisy od amerických herců, od Charlieho Chaplina a od Douglase Fairbankse, který teda brněnský devěcil oslovil, aby se stali čestnými členy. Vlastně posílají tomu brněnskému devěcilu dopis, že tito lidé vlastně souhlasí s tím, aby se stali čestnými členy, což je taková celkem zajímavá historická záležitost.